Dostalo se nám informace, že téměř ze 100% jistotou odpady z ostravských lagun Ostramo nebudou naváženy na skládku do Čáslavy. A to ať už kaly nebo filtrační hlinky. Tento tříměsíční proces jednání by měl být završen na schůzce u paní ministryně Novákové na ministerstvu průmyslu a obchodu. Tato schůzka se uskuteční 6. února a o výsledku budeme samozřejmě neprodleně informovat. Je to důležitá informace, nicméně tím to pro nás rozhodně nekončí. Jak víte, slíbili jsme, že se budeme snažit získat mnohem víc na poplacích za ukládání odpadu, protože máme pocit, že dostáváme méně, než bychom dostávat měli. S AV se již uskutečnila 2 jednání. AV prostřednictvím své tiskové mluvčí uvedlo, že probíhající jednání nekomentuje. Dovolím si říci, že AV naši argumentaci nepřijímá, nejsme tedy ve shodě. My učiníme vše proto, abychom na jednání zastupitelstva předložili rozbor situace s návrhem opatření, který by měl vést žádoucím směrem.